ukázka, pozor, parovozu arcivé vody, přátelé Ferdinanda, jen poprosím, pozor na silnicích, vůz je historický, v dobách, kdy on brouzdil silnice, bylo na silnici tak 3 nebo 4 jiní lidé, ano, víc jich nebylo. Takže najíždí stroj, který ještě před 5 minutami nevěděl, jestli se mu podaří rozhýbat své staré kosti. Ale že máme skvostné techniky, kteří to s párou umí, tak nakonec parovůz najíždí. Prosím vás, uvolněte všechny mladové cesty, ať vás nepomlátí zatáčka. Miluje ostré zatáčky a nemá ruční brzdu. A má překážku. Ale je to stroj, který nemá žádnou brzdu, jsem se rozvěděl. Což potěší děvčata v zatáčkách, ano. Takže chlapci s těmi aparáty, jestli to máte dražší, tak on nemá ani stěrač, aby vás smetl potom z okénka. Které také nemá, přátelé, to je auto, které nic nemá a přesto už víc jak 100 let jezdí. Tak my poprosíme o takzvané zahřívací kolečko, můžeme zatleskat, ať si jdeme na Ferdinand dál do pohybu. Nebojte, on se ve čtvrtek vrátí, on to má delší. Já ti dám mikrofon, představ nám, kdo jsi a kdo je on a tu malou štrapáci, jak chvilku nebyla, teď už tady zase je. Takže jedná se o americký automobil Locomobile, je z roku 1902. Jeho úplně největší zajímavostí a zajímavostí tady pro konopiště je, že ho vlastnil Ferdinand de Hoster. V roce 1905 mu ho objednal CK kancelář ve Vídni a my zatím nemáme důkaz o tom, že by na něm někdy seděl, ale rozhodně byl v jeho majetku. V roce 1921 máme pak důkaz o tom, že ho Habsburkové nebo oni přišli a v rámci pozemkové reformy byl prodán v dražbě. Nám se podařilo vystupovat téměř kompletní historii tohoto vozu. Kromě toho se nám ten vůz podařilo zprovoznit, jak jste viděli, a jako první česká posádka jsme s ním jeli z Londýna do Brightonu. Je to závod, prestižní závod historických vozů. Smí se tam účastnit vozy, který byly vyrobeny do roku 1905, protože v roce 1895 přestal platit v Británii praporkový zákon a 10 let potom udělal britský královský klub výlet do Brightonu s takhle starými vozy, aby si tento zákon připomněli. Jednalo se o zákon, že před každým jedoucím vozem musel běžet s praporkem. My si to tady s kolegou můžeme vyzkoušet, já mám praporek připravený. No neke. A když se přidávalo, říkalo se přidej pando, nebo jsem jenom musel hlídat? No prostě když se omylem stalo, že se ten běžec přijal, tak se pak sehnal nový. Takže tady je panda, Tonda a Jirka. Dobře, takže přátelé, my převedeme ukázku od roku 1895 padlého zákona, kdy před každým vozem musel běžet jeden běžec s praporkem. Pozor, už jede! Prosím vás, pozor, jede, nemá to brzdy, ano? Já musím se asi nebudu, nehodně mě, neče, že jsme na nebejli ještě. Tak jak už jsem říkal, je to automobil z roku 1902, vyrobila ho anglická, americká firma Locomobile. Tato firma vyráběla parní automobily až do druhé světové války. V Americe se parní automobily hodně používaly, protože měly spoustu benzínu, netrápilo je, že mají velkou spotřebu. A navíc se nemuselo řadit, funguje to podobně jako elektromobil nebo automatická převodovka. Parní stroj má výkon od nuly a má dostatečný výkon vlastně bez řazení. Přestože je to teda parní automobil, tak se vytápí benzínem. Je tam taková obrovská LED lampa, která topí pod kotlem. Ten kotel je plný vody, vyrábí se pára, to se pak pouští do parního stroje. Ta pára se dá regulovat a pouští se buď víc z jedné strany válcu nebo z druhé strany, podle toho parní stroj jede buď dopředu nebo dozadu. Takže ten přechod je plynulý. Tím, že uberu,
a dáma zpátky. V rámci možností. No, jo. Ne, tohle bylo dobrý, ale že nacouvávám. Takže se dá jako hrát s tím, že chci rozjíždět pomalu. No, my když jsme se s tím učili jezdit, tak nám byl dvůr malej a dokonce Vrátě Veselý, který tady někde je a je majitelem tohoto vozu, tak s ním při prvních zkouškách nacouval do pilíře. Jaká je spotřeba litrů na 100? Na 100 nevím, ale jeli jsme z toho Londýna do Brightonu, což je 97 km a spotřebovali jsme 63 litrů. 63 litrů z jínu. Na výrobu páry. Na výrobu páry, no. Asi 300 litrů vody. A ta se doplňuje každý 10 km nebo zásobník to má? Ta se doplňuje pokaždý, když dojde. Vzadu celé ta zadní část toho vozu taky nádrž na vodu, tahle ta přední část, kromě toho, že jsou tady ještě dvě stažky pro spolucestující. Tam se mohl sedět s praporkem, to se normálně mohl sedět a mávat. Opravdě je bezpečnější před tím běžet, když na tom zjít. Navíc tady máte pak 80 litrů benzínu pod zadkem. Aha, tak já jsem rád, že běžím, jo. Radši běžet, než letět, že? Tak ne. Takže 97 km je ta vzdálenost. No? Kolikrát se stavilo třeba na tu vodu? No, dvakrát se stavilo na benzínkách kvůli vodě. A dvakrát se stavilo tak různě kvůli závadem. Tam se podařilo před Buckinghamským palácem a vyrazit těsním, takže jsme tam museli rozebrat celý parní stroj na ulici, zase ho složit. Královská rodina jásala a fotila, jo. Královská garda nás chvíli jako podezřívala, ale pak nás nechali být. Vytvořil se kolem nás hlouček Angličanů, kteří nevěřili, že se to dá opravit na ulici, a když jsme odjeli, tak leskali. A kde to teď teda parkuje? Teď momentálně je to zapůjčený v Muzeu starých strojů v Žamberku, kde je to vystavený a vozí se to po výstavách. Jinak exponát patří Vrátěvi Veselýmu, který má tankodrom v Milovicích. Exponát je majetkem tankodromu Milovicích. A on tu někde byl, že jsme se mávali? Jo, on tady někde běhá, on příští kolo si vezme za mě. Skání praporek, druhý, ano. Tak kdo by chtěl být běžcem, přátelé, tak vyložíme soutěž o dobrovolného běžce, který pak odstartuje druhé kolo prestižní jízdy okolo konopiště.